ráno všichni, dneska je pondělí už. Včera jsme tady makali a dneska to vypadá úplně naprosto děsivě. A hele, tady je ten klobouček, co já budu mít. Jo, to je tvůj klobouček, já už mám svůj klobouček schovaný. Hele, a najdi mi ještě ty faborky, já to tam můžu picnout k tomu Onvardovi. Se snaží. No, já tam ještě si vezmu ten klobouk, nebo si ho tady necháš ty, nebo co s tím kloboukem. Bych tam mohla picnout, to tam nějak vypadá, ne? Nebo na drbu na to. Když tak se podívej po těch faborkách, jako lidi je tady totální bordelov, anarchos. Jenom se zlomně, jinak venku je uklizený. Jako venku je uklizený, poprvý je venku uklizený, tam je Dominik, co snídá. A tady je uklizený relativně, já mám chvíli čas, tak vám to ukážu. Takže tady je tak nějak jakože uklizený konečně a už jsem spokojený teda. A já vám to tady ukážu, holky tam teda zkoušejou Faridovi ohlávku. Tady je první stanoviště, tady budou jezdit děcka na slalomu. A pak kolem toho a mají za úkol vzít klíč, protože tohle se dneska proměnilo na pevnost PM Horses, kterou oni musí dobít. A to bude sranda jako. Tady dole máte posezení pro ně, tam je ohniště, grill, tam je voda pro ně, že? Tam má ještě vodu na pití. Tady bude Martě dole chodit s koněm a budou strhávat ručně ten fáborek. Ahoj všichni! Terka! Ahoj všichni! Koho berete? Ona chce Onvarda. Já vím, ale dívej. Zdravotník. No? Dívej, že mu to... Venec. Ano, Farid má dneska 20 let a má dneska velkou... Dneska bude dělat velké divadlo, takže jsem zvědavá, jak to zvládne. Ta žence tam zrska bude jezdit s koněm. Já to budu teda chvilku možná ještě natáčet, než budu pak na svoje stanoviště. Vzadu je stopovačka, kde vlastně všude jsou rozvěšený fáborky a oni musí podle těch fáborek jít až k tomu železnému, tam je mapka. Hoď, jo, domčanin hodí, dobrý. A tam je jakože domča. No? Za chvíli dojedou, takže s honem všecko. No? A tady, tam bude čmuchačka, ne, tady bude kvíz, tam je šestka u voleku, tam je domča, tam bude ta, ten. Tady je čmuchačka, tam je Berťa zzadu, sorry lidi, že fouká. Tady je Téa, tady je opičí dráha a mě budou hledat a já jsem tady schovaná a u mě jsem tak pěkně schovaná a u mě mi budou muset říct slova a podle toho dostanu obálku a dostanu se k pokladu.
takhle já mám večer vystupovat, jako. Mám zpátky sukinku a budu dělat háčí a nem číhat na děti. Tak schválně. Já tam jsem vidět. Tam jsem víc chlubat. Jo, a pěkně jsme dělali. Jako kom, normálně. Nejsem jak já mi řeknu slova. Ne, slova jsou úplně jednoduchý. Čekám. Teď se mi někde objevila Barča v Řemáze Džama. Tak já se to natáčí a čekám. V tom nose se blbě dýchá, jsem zrovna, jak to oddýchám večer. Počítejte, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
Že to byste museli tam započít, takže musíte jakože to takové, že trochu se přizpůsobit terénu. 47. Co je podle tebe nádrž? Tady toto. Ty máš tak malou nohu, Majo, nebo co? Že jsi udělal tolik. Tam, kde skončil první, se otočte čelem k nádrži, to je to modrý. Všech čelem k nádrži. A budete krokovat 53 kroků. To je to. Takže jdeš tam. Tam, kde je Eva. Eva, počítáš? Ano, to. Že ty kroky děti trochu menší, no. Menší, ne větší. No, asi stojí radši. Dobrý. Dobrý, nechu. Dobrý. Kolik máš? Co? Dobrý. No, musí dělat menší kroky. No, pojď, prosím tě. Takže, máme tady třetí. Takže, tam, kde skončila druhá skupina, tak, abyste měli vlečko po levé straně, půjdete rovně 30 kroků. Vlečka, která je levá ruka. Super. Takže tam 30 kroků. Menší kroky dělejte, aby se to vám to vyšlo. No a okruh 5 metrů. Tam, kde skončil třetí tým, budete krokovat 23 kroků. A v okruhu 5 metrů se nachází váš poklad. Nezapomeňte, že k odemčení truhlice potřebujete všechny týmy. Ale my jsme... Eli, máš ty klíče? Takže tím pádem je ještě 23 kroků. To nejsou klíče, to je kód. Sáste. Okruhu 5 metrů je váš poklad, hledejte šmudlové. Ej! Tam ne, tam ne, tam ne, tam z druhé strany už je to cizí. No tak ho vytáhni. Opatrně. A teďka to vezmou ty nejsilnější a odnesou to dolů. Až do první jedna. První máš jedničku, já je osm. Máš to dobře, tam dává, ne? No ale kolika? Já si myslím, že to má být na čáře. Podívej se, kde máš čáru. Tak. A opatrně, na všechny se dostane, ano?
řetěz opatrně sundali. Netrhejte. Pomalu, dejte si s tím práci. Hej holky, řetěz sundat, musíte ho sundat tam z toho, že jo, když je to tam zaháklý, očividně. Opatrně to s tím protáhněte, ano. Tady si to nedrž tím kolenem a tady si to protáhni. Neotvírejte tu bednu ještě. Až to budete mít z řetězu pryč. No. Tak, můžete? Je, seno! Jo, jo, seno! Nebuď nedočkavá, chceme seno. Ať to prosím všude nelítá, jo? Doma králíka, doma. Každej má jedno, každý ohledejte dál. Jo, hledám. Ještě malá nemá, ještě ta malinká nemá, já nevím, jak se jmenuje. Tady jsou další. Tady máš. Kdo chce ještě? Kdo nemá? S tím jsem se vypala já, jo? S tím vystřihováním toho. Kovoučku. Jednu. To je taková piplačka, dámy a pánové. A dál hledejte. Hledejte. Dvě, kokina. Čeká. A já mám nápad. Jste pryč od toho. Dáme pryč. Paní učitelka, pojďte rozdělovat. Uhodla. A já mám takhle večer na to vyšlo. A dívej. Když se, potkají dva dementi, jako. Víte, že to furt natáčím. Poprvý se líbá čarodejní. Nebo jinak poslední ne.